Zdravím vás u magazínu číslo... Už natáčíme? Jo, natáčíme, ty uchyle! Takže ještě jednou. Zdravím vás u magazínu číslo... 3. Jo, no. 3. Počkej, takhle, jo. Takže dnešním... Takže dnešním tématem je... Alza. Téma? Jo. Alza. Máme prostě Alza. Určitě to znáte, ten zelený mimozemšťan, že? Co? Nic. Zelený mimozemšťan. 100 tabletů týdně, jo, teda. A tady máte právě, tady jsou kupony, které jsme našli. Kupony. Jsme ukradli Jakubovi. Kupony, jo, Alza. 1000. Tady je tohle. A mobil, huvej! Tady můžete jí hrát ode mě! Já jim ho ukradnu a dám vám ho. Ne, nemůžem. Dobře. Takže... Tuhle medaili. Ano, takže Romy byl na olympiádě, samozřejmě. Z čeho to je, Romy? V běhu. Z běhu to je! 42 kilometrů. 42 kilometrů na počest maratonce, že? Na čem? Samozřejmě, no toho maratonce, jak jsme se končili. To je Jordan. Cože? Nevím. No takže, hele, prostě... ten magazín jsem udělal tak, že tady může být prostě s námi Romy. A... Nebože, to je stejně piján, takže tím bys nic neudělal. Ne. Takže vlastně tenhle magazín jsem udělal tak, aby jsem tu nebyl jenom já, ale aby jsme tu byli víc. Prostě. Já jsem naprostřed. Jo, takže aby nás tam bylo víc. Já a Romy samozřejmě, že Romy je taková naše. To je naše hlavní, že jo. To bylo to červený, no? Jo. Ne, dobrý, to je jenom Jaký heslo? papír. Jo, takže prostě, takže aby jsem to... Co to kurva? Takže aby jsem... Takže ty to... takže abych to neřekl, jo? Prostě ten magazín jsem udělal tak, aby jsme tady mohli být ve dvou, aby prostě Romy náš bavič... aby náš bavič třídní mohl tady se do toho zaradit a byl by to super magazín. Možná, že ten magazín teď udlám třeba po 12, ne. Po 14 dnech, protože každý čtvrtek nemáme nic, prostě máme volno, takže místo toho, aby jsme si zahrát s Hanusem ještě, tak můžeme udělat takový video. Myslím si, že kdyby tady byl Hanus, tak klesne naše sledovanost. A když je tady Romy, tak to se naopak zvýší. A co to tady stanu? Nic. Takže... takže teď chci říct reklamu jenom na Minecraft channel, Kolon a Lukasův channel, je samozřejmě na YouTube. Je samozřejmě na YouTube a... Tady na mě! Koukněte si tam někdy. Koukněte si na to někdy. Takže co? MC channel samozřejmě, že? Já to řeknu. Takže koukněte se na MC channel, Lukasův a Kolonův channel, jo? Jo. A to je rozkaz, lidičky. Ne, já to budu dělat, jo. A teďkon pár... Pozor. Na vlouku! A nyní můžete ode mě koupit tuto lampičku za pouhých 500 000! Je nic drahýho, no? Takže samozřejmě jsou v akci pořád tyhle ne v akci, prostě zadarmo, tyhle katalogy Popcorn, tady může se kouknout. Oni se vezmu. Potom Bravo, pořád je tady mám v tom stejném počtu, takže vám to nebudu. Jo, pořád Bravo, pořád. Top dívka. Asi 4 vydání tady dubnový, no, to teďkom vychází, takže dubnový, ne, zadarmo.
dubnový prostě zadarmo, všechny tady máte zadarmo, tyhle ty katalogy to taky jsou to samý prostě. Hej, si můžete měnit kryty. Jo. Jo, takže Můžete mi říct a nebaví, teďkon soutěž. Takže začátek jsme udělali, Alza není reklama, nemáme to reklamu, takže jede si, vem ty uchyl. Jo, takže kupony, Já budu ukázat. dohromady je to 1000 korun. 1000 korun, máte ten kupon, můžete to udělat i normálně na internetu nebo rovnou tam, na té Alze, v tom krámku a je tady kupon. To mám kurva v oku. Dobrý. Je to tady na 100 korun, 200 korun, 300, 400, když si to vypočítáte, rovná se to 1000. To se mají uhádnout. A hraje se o 4 tyto kupony. Takže to je 4000. A o co se samozřejmě, jaká bude, ty kráso. Ty krása, pojď dneska. Ty krása, Romy. Počkej. Ty vole. Dobrý. Proč pistol, sakra? Já nevím, dobrý. Ne. Hej, co to má furt v oku? Jo, takže samozřejmě zase jako minulé obličej. Já tam budu dávat obličej, já si vyberu sám, já si vyberu. Ne, ty si nevybereš. Počkej! Dneska si vyberu obličej já a bude to? Ne, neříkej to ale koho. Jasně. Bude to Colby Bryant. Počkejte, tak. A to jenom vypadá jak Colby Bryant! Takže jestli řeknete správnou odpověď, jestli je to opravdu Kobe Bryant nebo je to někdo jiný, máte nápovědu i z druhého dílu. To je jediné, co vám můžu napovědět. A hraje se o... Romy? Co je? Jo, hraje se o tohle. Jo, o 5 korun, ale tohle. Ne, to ještě zvážíme, 5 korun. 5 korun ještě zvážíme. Ale určitě o 4 tyhle. 4? O 4 kupony. Ne. 2. Takže ještě jednou, tento pán, není to Romy, neuhádnete Romyho. Já to nejsem jako, jo. Není to Romy, i když má brýle. Jo. Musím Tenhle ten pán, Já se vám musím přiznat, lidi, já nosím brýle. Tady můžete vidět, jsou brýle i podepsaný. Tak mluv. takže to je asi všechno. Připomínám. Co vymyslí? Co já myslím? Tak... Co já myslím? Dáváme vám možnost ještě do tohoto videa udělat pár, samozřejmě Movie Maker, prostřednictvím Movie Makeru udělat No, ještě to jako udělat lepší to video, protože sem dáme i naše nepovedené záběry a to jsou fakt nepovedené záběry. Jo. Jo. Takže... Momentálně jsme vězení, takže za nás zaplaťte kauci. Jo. Laskavě. Jo. A to je vtip, jsme v base. Tady ta levá ruka je moje a ta pravá Romyho. Jo, no. Můžete si vzít i naší hru do PSPčka, jenom na PSP. A nic jinýho. A já si myslím, že to je všechno. Máš něco, Romy? Jasně. Teď se přimíříme do divadla a zahrajeme si jednu scénku. Můžem. Můžem. Kde jsme? V divadle. Hej, na ale- PSPčku. Ne, samozřejmě v divadle. Jo, na divadle. Ano, v divadle. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás u čeho? Magazínu číslo 354. Ne, 3 vole. Posunuli jsme se v čase. Jsme v roku 2058. 58. Co to za A mnou? Kouká. A máme 354. Rok. Ne, magazín. Ne. Jo, vlastně jo. Nech to, Matěj. Matěj, nech to, nebo tě zmátím. Já to myslím vážně. Takže máme tu rok 2014, ne, 58, samozřejmě.
Co to kurva je? Jo, no to je rok 2058. Jo. Takže... Jo, takže posuneme se v čase a ten čas zní 2058. Nebezpečný rok, všude mutanti. Co to tady lítá? Nový druh smrtihlava, který opravdu zabíjí. Jo. A šváby. Lišaj smrtihlav, bacha na něj. A na šváby. Už teďkon může být Nebezpečný. nebezpečný. Může být přímo za váma. Nebo za mnou. Chtěj, dělej. Nebo za mnou. Tímto končíme a zaplňte kauci, prostě. Teď tady je Romy, jak loví rybičky. Pojďte se na něj podívat. Jo, když si dělal smrdí voda. Králíky slanky. Ty smola. Kurva. Ej, smrad, už mám rybu. Vyraz ty si. A nový druh. Lišaj smrtihlava. Už i zabíjí. Máš spadnout. Aha. A používejte Old Spice. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó.